No pojď, zamáváš tam do kamery. Levá noha a pravá noha. A levá noha a pravá noha. A levá noha a pravá noha. Tak pojď, pojď. A levá a pravá. A levá a pravá. A levá a pravá. Levá a pravá. No Šekula, Šekula šikovnej. A ty zase půjdeš nahoru? No tak ty se chceš úplně předvíst, jo? Jít dolů a zase nahoru. Aha. No Šekulka, Šekulka myšáček, podívejme se na něj. Jej. Je, Šikulka, Šikulka.